kulturní centrum se rozhodlo, že bude dělat na Dělňáku pravidelná setkání pamětníků a pokaždé jsme tomu chtěli dát nějaké téma, nějaký náboj, tak jsme se rozhodli, že uděláme tablo z fotek, kteří přinesou místní. A teď jsme poměrně šokováni tím množstvím materiálů, který se nám sešel, takže operativně jsme se dohodli, že tablo uděláme v podstatě jenom jako upoutávku a že když ty fotky jsou digitalizované, že je zveřejníme prostřednictvím našich webových stránek. Plus jsme si ještě říkali, pokud bychom na to sehnali nějaké zdroje, že bychom získané materiály plus informace, co má pan profesor, který tady dneska přednášel, bychom využili jako další nějaký díl té série knížek, kterou my děláme Příběhy lišenských pamětníků. A tady je kontrast, který jsem chtěl ukázat z roku 1931, kde hraběnka Velkradiová s pomocnicemi z Líšně v klášterní škole rozděluje z těchto dvou hrnců polévku pro děti, kteří se takto tam stravovali. Dáváme tu možnost a zároveň o to i prosíme, pokud by doma ještě někdo našel další fotografické podklady, tak až do konce dubna, každý čtvrtek mezi 14. a 17. my máme seniorský klub na Kotlanové 7, to znamená, je možné nám ty fotografie tam donést, my bychom je rovnou oskenovali a rovnou je vrátíme samozřejmě těm lidem, takže nemusí mít strach, že by o ně přišli. Hledáme ještě témata, která zpracována ku příkladu nebyla. Přednášky by se měly natáčet tak, aby byly volně přístupné samozřejmě na YouTube, aby byly zachovány i pro časy budoucí.